teď co děláš? Musíš vejš taky. A prostě to, teď to... A nehybej se, tak. A teď konc... Co stojíme tak? Teď taky musíš dobu? No mě to žež napadlo, že by se to mohlo vykulit z jiné díry, víš. Ale... Ne, to asi se neprojde. Nebo jako tam mají výjezdní drážku, jestli se dostanete nahoru jinou, váš boj. Tam je jasný. Myšlenka je prostě zastavit to mezi před tu první. Myšlenka je hezká. Ale a proč to vzít takhle, proč to nevzít? Já to bych měl možná ten důvod. Ale můžem to udělat ale to, potom. Ale pane, to nezastavíme. Ale jako, a navrhuji dát jenom ve dvou. Ale jako víte, že mi zabijete za chvíli. Tak uhni, jako, Tome, to neřeš. Ale já nevím, co se stane, jak bude to ne, Tome, neřeš to. Myslím, že když tam tu kouli dostanete, tak tam, vydrží. Ale že ten kol může proletět dolů, víš? Jaký kol? Tady už? Ještě kousek, v tomhle místě. Když potřebuje zastavit, jo? To budeme muset klápit, okamžik, když se hejve, tak to udělá bordel. OSB desky jsou nefér. Tak, teď koncem.